Ahoj, jmenuji se Dave Austin. Dnes si projdeme a představíme všechny vlastnosti a uděláme si představení multifunkčního revizního přístroje Megr MFT 1835. Tak jako mnoho dalších produktů Megr, revizní přístroje řady MFT 1800 mají nejvyšší bezpečnostní kategorii Cat 4 a neprůstřelnou elektrickou ochranu. Takže i když přivedete během měření na výstup napětí, nepoškodí to přístroj. Přístroj má velký multifunkční displej, který zobrazuje více měřených hodnot najednou. Jako například při měření kontinuity je zobrazen jak testovací proud, tak hodnota odporu. Tlačítko Test je po obou stranách přístroje, což zaručuje jednoduchost používání pro leváky a praváky. MFT 1835 je velmi mechanicky odolný a má ochranu IP54. MFT 1835 splňuje všechny vaše požadavky na univerzální revizní přístroj pro měření na elektrických instalacích a poskytuje i některé funkce navíc pro komplexní využití. Je zde základní testér izolačního odporu s rozsahem od 100 do 1000 V. Také zde máme dvouvodičový test imperance smyčky bez vybavení proudového chrániče a tradiční test vysokým proudem. Máme dále možnost testovat proudové chrániče různých typů, včetně testu s růstajícím proudem. Dále je zde plnohodnotný test zemních odporů, které můžeme měřit klasickou dvou nebo tří polovou metodou s pomocnými sondami nebo metodou bez rozpojení zemniče a bez pomocných sond s pomocí přidavných kleští. Proudové kleště jsou také schopny měřit unikající zemní proud. U třífázové instalace jsme schopni měřit sled fázy. Revizní přístroj MFT 1835 je napájen nabíjecími bateriemi. Má možnost ukládat naměřené hodnoty do interní paměti a následně je přes rozhraní Bluetooth exportovat do PC nebo dalších mobilních zařízení. Přístroj měří efektivní hodnoty napětí a proudu. Nyní vám předvedu kompletní produktovou prezentaci multifunkčního revizního přístroje MFT 1835. Nejdřív se podíváme na měření napětí a frekvence. Zapneme přístroj přepnutím na rozsah měření napětí. Na zadní straně připojíme měřící kabely na vstupy pro fázy a neutrální vodič. Po přivedení napětí je na displeji vidět napětí a nad ním frekvenci. Pro měření sledu fází je třeba připojit tři vodiče na příslušné fázové vstupy. Dále budeme měřit kontinuitu. Nastavíme rozsah a dále, co musíme udělat, je vynulovat si měřící kabely. Proto je spojíme tak, aby připojovací svorky měly co nejlepší kontakt. Jakmile máme ustalené hodnoty, stiskneme tlačítko Test a ikona v levém horním rohu vám signalizuje aktivovanou funkci vynulování přívodních vodičů. Jestli chceme provést jen jednoduchý test spojitosti kabelu, můžeme stiskem aktivovat bzučák a dalším stiskem bzučák vypneme. Nyní připojíme známou hodnotu odporu. Bzučák je vypnut a vidíme hodnotu měřeného odporu 0,56 ohmu. Nyní se podíváme na měření izolačního odporu. Tento model má testovací napětí 100, 250, 500 a 1000 V. Vybereme testovací napětí 500 V a stiskneme tlačítko Test. Podíváme se na displej, kde vidíme, že odpor je větší než 999 megaohmů a testovací napětí je 552 V. Využiji téhle příležitosti a předvedu vám ochranu vstupu přístroje vůči externímu napětí. V případě, že se omylem připojíte na obvod pod napětím, podívejte se, co se stane. Přivedl jsem na vstup napětí a okamžitě se na displeji zobrazí přítomně napětí 237 V a 50 Hz. Tato ochrana je účinná, i když budete uprostřed testování. Pojďme zpátky k našemu měření izolace. Vidíme měřenou hodnotu větší než 999 megaohmů. Testovací napětí 552 V. A nyní přivedeme na vstup externí napětí. Vidíte jak vizuální, tak akustické upozornění o přítomnosti napětí na vedení. Displej přeskočí na zobrazování napětí a frekvence. Nyní se přesuneme ke dvouvodičovému měření impedance smyčky bez vybavení. Přepínač nastavíme na pozici LPE.
Tento test používá nízký proud, proto nedojde k vybavení proudového chrániče. Při tomto testu použijeme červený a zelený připojovací vodič a po zapnutí napájecího napětí se vykoná měření impedance. Tento test také funguje v soustavě 110 V a také tak v soustavě třífázové, kde může měřit možný zkratový proud mezi fázemi. Test je ukončen a vidíme impedanci 1,16 ohmu a možný zkratový proud 198 ampér. Fault current of 198 amps. Nyní si projdeme dvouvodičové měření impedance smyčky vysokým proudem. Přepínač otočíme do polohy LL a LN. Jedná se o dvouvodičové měření, přičemž nesmíme zaměnit připojení fáze a neutrálního vodiče na vstupu přístroje a na straně měřeného obvodu. Po připojení se zobrazí hodnota napájecího napětí a test se spustí automaticky. Impedance je tedy 1,41 ohmu a možný zkratový proud 163 ampér. Tyto testy se také dají provádět po připojení speciálního kabelu z jakékoliv zásuvky, kde chcete měřit impedanci smyčky. Pokud jde o testování proudových chráničů, model MFT1835 umí testovat proudové chráníče typu A, AC a S nebo chráníče s opožděným vybavením. A dále také DC chráníče typu B, které se používají například ve fotovoltaických aplikacích. Máme možnost nastavit vybavovací proud chrániče manuálně, například na polovinu, jednonásobek a nebo pětinásobek. Testovat také můžeme při dvounásobku proudu, nebo můžeme uživatelsky nastavit hodnotu vybavovacího proudu pro testování programovatelných proudových chráničů. Pro určení vypínacího proudu chrániče se používá tzv. Ramp test, neboli test vzrůstajícím proudem. Pomocí tohoto tlačítka můžeme přehodit polaritu mezi 0 a 180 stupni. Nakonec, v případě, že proudové chrániče testujeme sami, je možné využít autorežim. Co jen musíte udělat, je stát u chrániče a vždy ho nahodit. Když je automatický test u konce, jen si projdete všechny výsledky měření najednou. Pro tento test připojíme testér k 30 mA proudovému chrániči. Nastavíme na přístroj správný rozsah do 30 mA a vybereme režim auto. Po stisknutí tlačítka test začne probíhat testování při půlnásobku, tedy při polovině nominálního vybavovacího proudu chrániče. Proto by nemělo dojít k vybavení. Dále bude použit jednonásobek při 0 a 180 stupních, dvounásobek při 0 a 180 stupních a pětinásobek při 0 a 180 stupních. Když začneme test, tak velmi rychle proběhne test při polovině proudu, kde by nemělo dojít k vybavení. Pojďme stisknout tlačítko. Nyní ihned začne měřit půlnásobkem proudu a hned pokračuje jednonásobkem při 0 stupních a proudový chránič vybavil. Po nahození chrániče dále měříme jednonásobkem při 180 stupních. Opět nahodíme chránič a měříme při dvojnásob při 0 stupních a dvojnásobku při 180 stupních. A to stejné při pětinásobku proudu. Jakmile jsme nahodili chránič naposledy, na displeji se objeví symbol END, což signalizuje konec testu. Pomocí tohoto tlačítka si projdeme všechny výsledky měření. Při polovičním proudu nevidíme vybavení. Čas je větší než milisekundy. Pak při jednonásobku proudu a 0 stupních, při jednonásobku a 180 stupních, při dvojnásobku a 0 stupních, při dvojnásobku a 180 stupních a při pětinásobku při 0 stupních a při pětinásobku a 180 stupních. Přístrojem MFT1835 máme možnost měřit proud. Při použití volitelných proudových kleští Megrez i Clamp je možné měřit proud v rozsahu od 0,5 mA do 200 A s rozlišením 0,1 mA pro účely měření unikajícího proudu.
Poslední test, na který se podíváme, je měření uzemění. S MFT 1835 máte možnost měřit metodou dvoupólovou, třípólovou a třípólovou bez rozpojení a dokonce bez použití sond s dvěma kleštěmi. A nyní uděláme test na simulovaném uzemění. Vybereme si rozsah RE. A dále v tomto případě zvolíme pozici 3P pro třípolovou metodu. Pro začátek testu stiskneme tlačítko Test. Přístroj nyní monitoruje naše proudové a napěťové sondy, aby zjistil velikost přechodového odporu. A jak můžeme vidět, odpor uzemnění je 3,22 ohmů. Tímto představení našeho produktu končí. Přístroje MFT 1835 jsou vyráběny v našem výrobním závodě v Dover ve Velké Británii. Dodávají se s doživotní technickou podporou a po zaregistrování u nás zakoupeného přístroje získáte 3letou záruku. Pro více informací nás kontaktujte na uvedených telefonních číslech a kontaktech.